vo vzduchu je smrť. Túto kartu v poslednej dobe ťahám celkom často. Aj pre osobné výklady, ale aj pre výklad kolektívny. A dneska som mu vytiahla, pretože som sa ladila na seminár Lemuria Atlantida propojení duality v jednotu, ktorý máme vlastne už za pár dní so Simčou. A prišlo práve téma posvetného zranenia, do ktorého potrebujeme ísť, aby sme už navždy opustili tu na tento princíp. A takisto téma smrti, čo neznie asi pozitívne, ale ide hlavne o to, že potrebuje absolútne, úplne, totálne umrieť naša súčasná realita. A možno aj niektorí ľudia budú musieť odísť, niektoré duše budú musieť odísť. Ale hlavne odchádza naše staré ja a práve v tomto seminári Lemuria vám ponúkame možnosť, ako sa vlastne na toto pripraviť, ale takisto ako byť súčasťou celého toho nového, čo sa buduje. No a ja sem ešte hodím to, čo natočila Simča z Prahy, ja som tu v Chorvátsku, o posvetnom zranení, pretože ona má vynikajúce vhľady tu do toho aj tým, že je terapeutka a že sa toto téma vlastně často objavuje tam. Ahoj, moc vás zdravím. Chtěla jsem ještě na poslední chvíli takhle oslovit ty, kteří třeba váhali se seminářem nebo s workshopem, který se jmenuje Lemurie Atlantida narovnání. A dneska máme online, kde vlastně jako začínáme roztáčet tu energii k čištění. Katce se objevilo, že máme jít vyloženě do takového toho posvátného zranění. Takže já bych k tomu teďko chtěla něco říct. A to hlavně mluvím k těm, kteří vlastně mají posvátné zranění, který se týče záření světla, vlastního světla, dovolovat si zářit. Ono se to vlastně projevuje i v takovým tom jednoduchým přesvědčení, v vozovkách jednoduchým, že nesmím být vidět, nesmím být slyšet, jo. Je to nebezpečný. A může to být i v tom zase. A na druhou stranu si třeba říkáte, když nějaký příspěvky někde čtete o tom, jak někdo si nedovoloval zářit a tak dále. A že vy to vlastně jako neřešíte. Proč to všichni řeší? Tak tam je to zranění na mnohem hlubší úrovni. Velice často, neříkám, že to nemáte zpracované a tak dále. Ale může to být. A vlastně to dál ještě souvisí s tím, že vy si nemusíte dovolovat být úspěšný. Vlastně ta energie není masivně vidět ve vesmíru. A vlastně se vám i hůř manifestuje. Pořád tam je něco jako, že nemáte hodnotu, musíte někomu sloužit, musíte být třeba u žen, to může být, nedovoluji si být tak krásná jako jiná žena, která září vedle mě. Nebo jiné ženy, jo. A nebo se to může projevovat, že vy tady nejste o toho, abyste měli svoje vlastní přání, ale pomáháte naplňovat přání těm ostatním. Jejich přání. A jde to do obrovské hloubky a není to něco, co pochází tady z tohohle současného života. A celý to je vlastně o tom, že nechcete být opuštěný tím, že budete zářit a vlastně to vaše světlo ponížíte. A ono někde samozřejmě taky jako takovej jak by se to řeklo, takovej jako šašek dvorní někde vyleze a tak jako sarkazmus, tak se jako ukáže. No? Ale na druhou stranu potom zase hned zaleze, protože on si ten šašek dělá srandu, váš archetyp z vás samých. Takže pro ty, kdo si úplně nedovolují zářit naplno, protože my všichni potřebujeme, aby my všichni jsme zářili, protože to aktivuje naše buňky k uzdravení a vyléčení. Takže 6.9. v Bohulibí anebo dneska večer. Mějte se hezky, papa. Takže vás všetkých pozývame. Kto to ešte volá a cíti, že chce byť súčasťou, tešíme sa na vás. Ahoj.